Ale jako můžu říct tím. Ještě. A plesy na svatbu. Pojď z Prahy, nebo to vlastně funguje? Chodí většinou místní. Třeba by určitě měla takovou masáž zájem, protože ona má tě různě se zádama problémy a podobný věc. Kamerou nemůžu úplně. I šlápnu ti může ublížit, no, ale vlastně. Vždycky vlastně. Se to, protože právě tam mohla mít blok. Třeba jsi to dělala ještě i já mu... Možná je dostat, no.